Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí. Je to zajímavé, jak je, čím je člověk starší, tak tím ten čas utíká rychleji. Já když jsem jako malý kluk čekal na neděli, protože jsme v sobotu chodili do školy ještě, tak ten týden utíkal hrozně pomalu. A čím člověk stárnul, tak to šlo nějak rychleji, rychleji a teď to letí jako koně splašení, nad kterými práská bič. Je to až k neuvěření. Takže je to pořad pro vás, s vámi a o nás, společně o všech. V poslední době mě zarazilo několik věcí. Za prvé jsem byl znechucen vyjádřením mluvčí hasičského sboru, protože SPD poslalo jako pomoc a výraz úcty 50 tisíc českému hasičskému sboru. Byla to jediná strana, o které jsem se dočetl, že poslala příspěvek, finanční příspěvek hasičům, protože ti, jak známo, neustále jsou, v podstatě jim jsou brány peníze, mají málo peněz, mají mnohdy 40-50 let starou techniku a na novou nemají. A proto mě strašlivě zarazilo a naštvalo, jak hasičský záchranný sbor oznámil, že ty peníze vrací SPD, protože nehodlá, aby si na nich SPD dělalo politické body. Kde to jsme? Kde to žijeme? Co to máme za stát? Co to je za lidi, kteří si dovolí pohrdat víc jak 500 000 voličů, kteří si dovolí pohrdat finančním darem, který je dán nikoli z toho, aby si tam dělali nějaké politické body? To ani nepotřebují SPD, protože jejich práce ve sněmovně za to hovoří sama a zvedající se preference tomu odpovídají a oni to vrátí. Já nevím, abych se vám přiznal, zdali to byl profesionální hasičský sbor, asi ano, ale až teď budu někde číst nebo slyšet, jak hasičský profesionální sbor České republiky jako součást integrovaného záchranného systému brečí o peníze, tak jim vzkážu, ať si trhnou nohou, když pohrdají penězi od legitimní politické strany. Protože to totiž byla jediná strana, která si na to vzpomněla, že ty hasiči potřebují peníze. Náš slavný ukrajinský premiér Fiala a jeho noh sledí ve vládě si na to ani nevzpomněli. Za to jsem viděl v tom požáru v Řensku našeho pana premiéra, který tam šel s deštníkem, když bylo sluníčko, protože on to nebyl totiž deštník, on to byl slunečník, aby mu náhodou z té sluneční paprsky nevytáhli ty nastřílené vlasy, který má zřejmě na té hlavě, a nebo se asi bál, aby mu tam náhodou nespadl nějaký ohárek a ono nekytil ta jeho pokrývka hlavy. Bylo to naprosto směšné. Takže to mě tedy v první řadě strašlivě naštvalo. Já to beru takto. Pokud tady máme kohokoliv, kdo chce pomoci lidem, kteří pomoc potřebují a hasiči to potřebují, tak nemají ti lidé pohrdat tím, kdo ten dar dává. Je to neuctivé, urážející a jenom to vypovídá o tom, jaký politický systém u nás vládne. Protože o demokracii u nás si můžeme nechat jenom tak zdát, když se nám podaří klidně usnout. Protože tady demokracie není v žádném případě. Už jsme si to říkali několikrát. Tak to byla věc, která mě opravdu nadzvedla, protože to je pohrdání, které já jsem to ani nečekal od těch hasičů, protože jsem si jich vždycky vážil, a to jak těch profesionálních, tak ještě více těch dobrovolných, protože ti profesionálové to dělají za peníze,
když to ty dobrovolníci to dělají ve svém volném čase, zadarmo a s láskou. Já jsem se hodně dlouho ještě v novinách zabýval s dobrovolnými hasiči a jezdil jsem i na jejich zásahy některé a konkrétně to bylo nejenom na požáru lesa, také, jenomže to bylo v blízkosti jezera, takže tam ta doprava vody nebyla špatná, jako tak těžká. A pak při povodních, takže jsem viděl, co všechno ti kluci dělají a mají moji velkou úctu, protože ti to dělají zadarmo. A jsem přesvědčen o tom, že to jsou lidé, kteří jsou rozumní a kdyby ten dar dostali nějací dobrovolníci, tak by tohle to určitě neudělali. Ale znova opakuji, já jsem nezaregistroval, abych se přiznal, je to moje chyba, jestli to byli dobrovolní nebo profesionální, ale předpokládám, že to byli profesionálové. Nicméně, ať by to byli kdokoliv, tak odmítnout finanční dar jako projev úcty k tomu nasazení při tom požáru v tom Hřensku, tak je to ohromná neúcta. Ohromná neúcta. To je jako kdybyste někomu podával na důkaz přátelství ruku a on vám dal facku. Tak mi to připomínalo. Další věc, kterou jsem dneska s hrůzou zjistil, tak na Václaváku byla dneska ukrajinská demonstrace. Demonstrace proti, já nevím, za Ukrajinu asi. A teď si představte, že jsem tam viděl na tom, já tam nebyl samozřejmě, ale viděl jsem to na dvou videích. Já jsem tam viděl, kromě těch, takhle všichni, co tam byli, ti Ukrajinci, všichni pobírají od české vlády peníze. Všichni. A za co demonstrovali? Co chtěli? Chovali se arrogantně. Byla tam demonstrace proti ním a zasahovalo tam Rakušanovo gestapo. Zaprvé tedy já jsem naprostý odpůrce tetování. Když jsem byl mladý, no asi 13-14 let, tak jsem viděl jednoho potetovaného člověka, ptal jsem se mého otce, velice moudrého muže, proč má ty malůvky na ruce ten člověk. A on říkal, víš, potetované lidi poznáš podle toho, že jsou ve vězení. Oni se totiž ve vězení nechají tetovat a druhý typ lidí, který se nechají tetovat, jsou námořníci, kteří, když je všechno v pořádku, tak se taky nudí. Slušný člověk si na sebe nenechá nic malovat. A navíc nesmazatelně. A ještě dodal, to víš, ono se také říkáme na hloupých, na všech sloupích. Takže od té doby nemám rád tetované lidi. A divím se, jak takový krásný přírodní výtvor, jako je lidské tělo, si někdo dokáže tím tetováním naprosto zničit, zkazit. A nelíbí se mi to. A o to víc jsem byl překvapen, jak ten policista toho Rakušanova gestapa, protože jinak se to nedá nazvat než policejní zvůle politické policie, a to bylo gestapo, jak tam jednoho člověka, který si tam natáčel ty demonstranty a jenom tam volal, že tohle to je Česká republika, ať si jdou protestovat na Ukrajinu, tak ho tam chytali za ruku a on pořád říkal, že ani nešahají. Pokud se nemýlím, tak policistem při perlustraci, to znamená zjišťování osoby, nesmějí na toho člověka šahat, pokud ten člověk neklade odpor, aby ho potom těmi chvaty jejich povalili na zem. Navíc, podle našeho stálého hosta a chodící encyklopedie a znalce práva, Jana Skalického, policajti mají, všichni mají registry obyvatel ve svých počítačích a na svých telefonech. Ten člověk to tam řekl velice správně, že jim dá i všechny nacionále, ať si to zjistí. Protože oni furt chtějí doklady. Nemají na to právo. Stačí jim, když jim řeknete všechno, ty nacionále, oni si to zjistí velice jednoduché během několika vteřin. Ale co je z nejhorší, vážení?
ti lidé, ti Češi, kteří tam protestovali proti těm bohatým Ukrajincům, protože jak mi chodí zprávy z Ukrajiny, protože i na Ukrajině máme své posluchače, jsou to lidé, kteří tady řadu let dělali, umí česky a poslouchají naše rádio, tak mi píšou, že ti chudí Ukrajinci z těch válečných zón vůbec neměli šanci utéct z té země, neměli šanci, že všichni, kteří jsou u nás nalezlí, a sám pan Rakušan přiznal, že tady vydali 300 tisíc azylových pasů a minimálně 100 až 150 tisíc dalších Ukrajinců je tady na černo a neví se o nich vůbec a neví se, kdo to je, co to je, tak tito lidé většinou jsou z míst, kde se vůbec nebojuje. A auta, která jezdí po Praze, jejich značky a jejich cena hovoří jasně, že to jsou lidé, kteří si dovedli zaplatit to, že mohli z Ukrajiny utéct. To je jedna věc. Na oficiálních stránkách českého mainstreamu jsem četl, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský pořádá všeobecnou mobilizaci, protože mu dochází lidský materiál. A pak jsem se dočetl z těch mailů, že ti verbíři, opravdu se to nedá nazvat jinak než verbíři, podobné těm verbířům ze 30. války, kteří přepadali lidi, chlapi mladí na vesnici a násilím anebo kořálkou je verbovali, by podepsali, že vstupují do armády, tak tito ukrajinští verbíři chodí do hospod, na pláže, do hromadné dopravy, zastavují auta, chodí na diskotéky a tam doslova loví mladé muže, a ono se už nejedná o mladé muže, oni už loví i muže okolo 50, aby je násilím mobilizovali. A co jsem se dočetl? Když takový verbíř přijde a ten člověk to ví a nechce jít do té války, no tak mu dá kolem 400 dolarů a ten verbíř na něho zapomene. Pokud ten člověk ty peníze nemá a oni ho násilím naverbují, to znamená, že si vezmou jeho nacionále, předají mu mobilizační povolávací rozkaz, nahlásí jeho jméno na ty úřady, tak teprve tam, kdyby chtěl se z toho vyplatit, tak už to stojí prý 50 tisíc. Taková je situace na Ukrajině a taková je tam korupce. Jinak podle mezinárodních ukazatelů nějakých, já nevím, jak se to jmenuje, ale četl jsem někde, že Ukrajina je, co se týče korupce, úplně na chvostu evropských tabulek nebo světových tabulek. Já jsem na těch videích viděl mnoho mladých mužů z Ukrajiny a naprosto to nechápu. Oni tady demonstrovali za vlast, za Ukrajinu, říkali si vlastenci, a přitom tito mladí mužové, kdyby byli vlastenci, tak tady nebudou žít na úkor hostitelského státu České republiky, ale budou na Ukrajině, nechají se naverbovat, vycvičit a budou svoji vlast bránit se zbraní v ruce proti agresorovi. Vždyť to je přece normální. Tak co tady pro boha ti mladí mužové, které se tam viděl, co tady dělají? Jak to, že nejsou ve válce, když jsou takoví vlastenci? A proč policie, která spíš plní funkci tajné státní policie, tahle ta je veřejná, to gestapo je veřejné, tohleto, tak proč perzekuje české občany na českém Václavském náměstí, když vyjadřují pouze svůj názor, že ti Ukrajinci si mají jet protestovat na Ukrajinu? Když vypukla ta válka, ruská strana říká, že to válka není, náš pan premiér říká, že jsme ve válce, já si nepamatuju, že by vyhlásil Ruské federaci válku a také jsem nikdy nečetl, že Ruská federace vyhlásila válku nám, tak nevím, kde to pan premiér vzal, kdo mu to nakukal, že říká takové kraviny, ale podívejme se na Rakušanovu policii.
ten člověk perzekvoval našeho Čecha, českého člověka, jenom za to, že vyjadřoval názor, který má většina Čechů. A nebál se, na rozdíl od té většiny Čechů. Tak proč ho perzekvovali? Proč ho lustrovali? Proč chtěli vědět, kdo to je? Já jsem viděl, vážení přátelé, krásný ornitologický vtip, který se hodí na dnešní dobu úplně jak díra na hrnec. Tam byla zahrada, na té zahradě byla fotka, stůl, na tom byla veliká klec, taková ta kulatá velká klec a v ní byl papoušek. A vedle toho papouška na tom stole seděl havran, anebo vrána, to nevím, co to bylo, ale bylo to černý, takže to šedivka ani kavka nebyla. Kouká se na toho papouška, fotka je to nádherná, asi to je fotomontáž, nevím, a bylo to pěkný. A tam u těch ptáků byla bublina. A ten havran, svobodný, volný havran, se ptá toho papouška, proč seš zavřenej? A papoušek se takhle otočil a povídá, protože mluvím. Vážení, to je tak pravdivý vtor. To, že to ani vtor není, že to je opravdu strašlivá skutečnost. Tady zavírají, soudí lidi jenom za to, že nesouhlasí s tím, že tato naše vlastizrádná vláda zadlužuje Českou republiku tak, že už se z toho nikdy nevyhrabeme a ty dluhy, stejně jako Spojené státy a další, Řecko, Itálie, já nevím, Portugalsko, takže ty dluhy nikdy nesplatíme, nebudou na to mít peníze ty státy a budou naprosto v područí oligarchům, globalistům, tedy především bankéřům a nejbohatším lidem světa, kteří si založili nový světový řád, a ty nás tady budou vysávat tak, že nám tady nezbyde už vůbec nic. Teďka už jsem slyšel, že nám chtějí sebrat hotovostní peníze. Prosím vás, pište. Každý byste měl vědět, kde máte svého senátora, kde má kancelář a jakou má adresu. Popřípadě i telefony tam byly uvedeny. Každý bychom měli vědět, kde má svého poslance ze svého obvodu. Je naprosto lhostejné, z které je partaje. A pište, neustále pište, že si nepřejete, aby se zrušili hotové peníze a abychom přijali euro, jak o tom sní Piráti a vůbec celá tato pětikolka. Protože jakmile přijmeme euro, tak spadneme do toho takzvaného eurovalu, že budeme muset platit, stejně jako Slovensko, budeme muset platit dluhy naprosto jiných, solidarita, které jsme ty dluhy neudělali. Ono už stačí, že jsme podepsali Andrejem Babišem, budíš se za to v pekle bude smažit, že jsme podepsali ten úvěr za Českou republiku, to byl premiérem, na těch 750 miliard euro dluhu, který se my budeme platit, aby se italští, řečtí, portugalští a němečtí důchodci měli mnohem a mnohem lépe než my. My patříme k nejchudším státům v Evropě, máme přitom jedny z nejdražších potravin v Evropě, máme snad nejhorší kvalitu potravin v Evropě a máme nejvyšší ceny elektrické energie na světě. A přitom jsme jeden ze dvou států Evropy, který vyváží elektřinu. Kromě nás je to ještě Francie, ovšem tam má asi 15 jaderných elektráren. Teď nevím, jestli 13 nebo 15, hodně zkrátka. A Macron řekl, navzdory zelenému šílenství, že bude Francie pokračovat ve výstavě jaderných elektráren. A my vyvážíme elektřinu a máme ji tady u nás nejdražší na světě. Můžou za to naše vlády. Vláda Andreje Babiše to začala tím nesmyslným covidovým šílenstvím a tím nesmyslným
omezováním práv a nucením k očkování. V poslední době jsem si přečetl, že se někde v severské zemi některé objevilo, že jejich ministryně zdravotnictví prohlásila, myslím, že to bylo Dánsko, ale nejsem si tím jistý, že byla velká chyba, že nutili očkovat Pfizerem proti tomu covidu děti. No, vždyť mi to tady říkali. Vzpomeňte si, jak lékaři tvrdili, že děti malé do 15 let, protože mají brzlík, tak mají daleko vyšší imunitu, takže nějaký covid oni ani nepocítí. Ale to, že jim do těla nacpou mRNA vakcíny, které napadají genetický fond člověka, a to je dneska také prokázáno, tak to byl zločin proti lidskosti. A některé státy už to přiznávají. Já jsem taky viděl, a to se vám ještě musím přiznat, nějaký video s prezidentem Bidenem, a bylo to v době, kdy Kalifornie a Texas postihlo nějaké tornádo, a on tam říkal, že jsou velice ohrožený ty dvě země těmi tornády a že jedinou radu, kterou jim může dát těm lidem, aby se zachránili a nezemřeli, tak je, aby se očkovali proti covidu. Já si myslím, že to byl nějaká fotomontáž, protože takhle blbej nemůže být ani Biden. No, nevím, já jsem s tím nemluvil. Takže to je něco strašného a navíc mě úplně, ale úplně vytočilo chování těch policajtů. Ten člověk tam nedělal vůbec nic protizákonného. On jenom volal na ty Ukrajince, proč tam demonstrujou, proč nejdou do Ukrajiny, Ukrajinu a tam nebojujou, tam nedemonstrujou, že tady je Česká republika, tady není Ukrajina. Nic víc neříkal, nic víc jsem tam na tom videu neslyšel. Ale oni ti policajti ho buzerovali. No, kde to jsme? Kde to jsme? Evropská unie se začíná měnit na koncentrák a budou nás tam asi zavírat. Protože ten, kdo nebude souhlasit s touhletou vládou, s vlastizrádnou vládou, kdo nebude souhlasit s jejím rozhazovačným, no to je něco šíleného, co dělají. Tak nás pozavírají. Můžeme být štěstní, máme štěstí a můžeme být rádi, že se tady už neupaluje jako ve středověku, že bychom taky mohli my, kteří tady se nechceme smířit s těmi lžemi, tak bychom mohli skončit jako Jan Hus nebo Jeroným Pražský. A další tisíce lidí, kteří byli upáleni. Můžeme mluvit o štěstí, že tady nemáme 50. léta, protože bychom mohli skončit na popravišti, a můžeme být šťastní, že tady nemáme 40. léta, 39 až 45, tedy Böhmen und Mähren, kdyby nás za tato slova, pravdivá slova, buď čekala rovnou sekerárna, anebo koncentrák a pain. A do toho se mění Evropská unie. Takto. Protože to je trend celé Evropské unie. Naše televize, naše sdělovací mainstream lže, jak když Rudé právo tisklo, protože já jsem viděl videa, jak stateční nizozemští, musím říct, já jsem chtěl říct holandští, ale ono už se to nesmí říkat, protože tam mají, je to Nizozemí, protože oni tam Holanděni jsou Frýsové, jsou Vlámové a nevím, co ještě tam je. Takže Nizozemci tvrdě protestují proti tomu, proti té snaze nizozemské vlády zničit Nizozemcům zemědělství a vybít jim stáda, které je živí, protože prý jsou příčinou toho CO2. Asi moc prdí, že ty krávy. Je to neskutečný nesmysl. Neskutečný nesmysl. Vemte si jenom to, co tady dělají ty šílenci z Evropské komise a Evropské unie, včetně těch našich, kteří jsou loutky, ty poslouchají na slovo, když zamezují kvůli CO2, zavírají si uhelné elektrárny, jaderné elektrárny a nevím, co ještě. Ale přitom se podívejte, je to na videích, na internetu to najdete,
jak čmoudí ty velké tankery, které přes moře dovážejí ten zkapalněný plyn. To jsou čmoudy, kam se hrabou tisíce osobních aut za hodinu toho, co našmoudí ta loď. A to nevadí. Kde je Gréta? Proč neřve? Nějak se nám holčička ztratila. A druhá věc. Proč nám chtějí sebrat teplo? Protože třeba jsem četl, že Evropská komise prohlásila, že Evropané moc topí, že jim stačí, a poslouchejte dobře, vážení, 18 stupňů bytek. Chtěl bych vidět někoho z těch papášů debilních, jak by seděli večer po práci v bytě v zimě, kde bude venku 15 pod nulou, přijdou zmrzlí a doma bude 18. Ať si to zkusí a uvidí. Já jsem to zažil tady ve studiu, když se nám porouchalo topení a museli jsme to nechat opravit a krb to ze spora nevytopil, tak jsem tady seděl v 19 stupních, protože tady mám ten teploměr a můžu vám říct, že na 2 hodiny vysílání jsem byl stuhlej, že jsem se nemohl pořádně hejbat zápěstím. Chtěl bych vidět všechny ty papaláše a jak budou mít v úřadech 18 stupňů. Chtěl bych je vidět. Je to nesmysl, je to účelové zabíjení Evropy. Tak a ještě bych měl tady 2 záležitosti. Za prvé, chtěl bych znova připomenout Příčovi 13. srpna, protože pokud nám zdraví dovolí a okolnosti, tak bychom se tam měli a mohli s vámi, kteří tam chcete z našich posluchačů přijet, tak bychom se tam mohli vidět, popovídat, protože my tam budeme, říkám znovu, jestli dovolí zdraví. A budou tam i dobří hosté, já to tady nemám, protože ono se to změnilo trochu, ale já, co si pamatuju, tak tam bude Michal Semín, bude tam Petr Žantovský. Nechtějí to dělat politicky, aby tam nebyli politici na těch panelech, takže tam budou odborníci, takže si myslím, že to nebude špatné setkání. A zároveň bych chtěl pozvat všechny, kdo nás posloucháte, na demonstraci s názvem Česká republika na prvním místě, která se bude konat 3. září letos o 14 hodin na Václavském náměstí. Motto této demonstrace, tak jak mi ho poslal organizátor této demonstrace Ladislav Vrábel, tak zní: my, občané s různými názory, politici z konkurenčních politických stran a hnutí i aktivisté z různých spolků a organizací, jsme došli k názoru, že nadešel nejvyšší čas se spojit a společně bojovat o budoucnost naší země. Takže dosud potvrzení řečníci. Bude tam paní magistra Jana Zvirtek-Hamplová, kandidátka do Senátu, a já bych si moc přál, aby se tady paní magistra do Senátu dostala, protože, jak víme, tak jediný senátor se zdravým rozumem, skvělý chlap, Jaroslav Doubrava, už nehodlá kandidovat, a to především z rodinných důvodů, ne kvůli sobě. Já ho chápu, když jsem se dozvěděl, když jsem se s Jardou bavil. Teď je momentálně na dovolené se ženou, aby si ještě užila pěkné dovolené. Je na Krymu, samozřejmě se jel podívat na Krym. No a toho využili místní politici a jeho dosavadního stále ještě senátního mandátu, takže si ho tam pozvali do nějaké televize a hovořili tam s Jaroslavem Doubravou. A my jsme domluveni s Jaroslavem Doubravou, že se až po 9. srpnu bude vracet z dovolené, že se ozvu a uděláme si tady pořad. Takže Jaroslav Doubrava už senátu nebude. Mimochodem, když se jednalo o takových těch nesmyslech, jako třeba posílat další a další zbraně a peníze, jo, k tomu se ještě musím vrátit,
tak tam byl jeden hlas proti. Jeden jediný hlas byl proti, všichni ostatní s tím souhlasili ze vším, a to byl právě Jaroslav Doubrava. A já jsem přesvědčen, že paní Jana Zvěrtek-Hamplová by pokračovala v tom, co dělal Jaroslav Doubrava. Dále tam bude vystupovat předsedkyně Trikolory paní Zuzana Majerová, a zatímco někdejší předseda Václav Klaus mladší před sněmovními volbami nabídku o spolupráci, ale to bylo i před senátními volbami, těmi posledními, tak nabídku SPD o spolupráci odmítl slovy, že se nebude paktovat s nějakým japonským obchodníčkem, takhle to řekl. No a potom ze zhrzené lásky odešel úplně z politiky. A teď jsem se dozvěděl, když jsem se bavil s SPDákama, kteří to mají na starosti, že se Trikolora a SPD v některých městech domluvili na společné kandidáce, je to jenom dobře. Takže promluví tam Zuzana Majerová, která na rozdíl od Václava Klause mladšího je pro odchod z Evropské unie, což Václav Klaus zásadně odmítal, stejně jako odchod z vojenského paktu NATO. Dále tam bude hovořit kandidátka do senátu Petra Rédová. Já ji neznám, nevím, o čem je, za koho je, neznám ji vůbec. A popravdě řečeno jsem zapomněl se na lustraci. Pak tam bude mluvit pan doktor Jindřich Reichl, to je předseda té nové politické strany PRO. Já si myslím, že jeho projev bude taky kvalitní. Dále tam bude předseda Manifestu CZ, pan David Tesař. Pamatujete si ho z těch cípl pes, z těch demonstrací, vždycky chodil v klobouku. Dále tam bude expert v oblasti energetiky Ivan Noveský, hodně často taky bývá na internetu. Bude tam hovořit doktor Miloslav Havrda, což je ze strany Svobodných, a je to mluvčí paralelní lékařské komory. Jenom pro vaši informaci, s panem Havrdou jsem si psal a viděli jsme se tehdy na demonstraci před ministerstvem zdravotnictví, jak tam dělali ty lékaři proti očkování. Bude tam jako další z těch, kdo bude hovořit, aktivista Jakub Netík. To je ten, který ten byl minulý týden u soudu, myslím, že v Lovosicích, za svá vyjádření, kterými nesouzní s tou jedinou povolenou pravdou, kterou tady máme naši vlastizrádnou fašistickou vládou. Bude tam bývalý ředitel vodních cest a dopravní expert inženýr Jan Skalický, prosím, a neplést si ho s Janem Skalickým, bezpečnostním expertem, který u nás pravidelně vystupuje, to je jiný pan Skalický. Bude tam samozřejmě kandidát na prezidenta, doktor Josef Skála, jinak je to doktor filozofie a kandidát věd, tak je zároveň ředitel Institutu České levice. A myslím si, že to je dosavadní nejlepší kandidát, který se představil. Dále tam bude provozovatel serveru Otevři svou mysl David Formánek. Mladý člověk, neznám. Pak vystoupí Pavel Kamas, aktivista, publicista, vydavatel časopisu Radix. Taky neznám. A Petr Bohuš, bývalý šéfredaktor zpravodajství ČT a redaktor portálu modrýjelen.com. Tady u tohoto jména je bývalý šéfredaktor zpravodajství ČT. Tady u toho jména mám rozsvícenou červenou blikačku, protože, jak se říká, že neexistuje bývalý černoch, neexistuje bývalý policista, neexistuje bývalý voják, tak se obávám, že neexistuje bývalý šéfredaktor České televize. Nevím, ale
já jsem Modrý jelen v životě nečetl, v životě neviděl, takže zkrátka je to člověk, kterého si tam pozvali. Pořadatelé, tedy konkrétně pan Ladislav Rábel. Jinak jsem zapomněl říci, že na zámku v Příčovech, který pořádá paní doktorka Alice Tomková, a je to lékařka, a každý rok, co tam jezdíme, tak se na tom zámečku pokročí ta rekonstrukce, protože ten zámeček byl, když ho paní Tomková koupila, v naprosto dezolátním stavu, že jsem se domníval, že to musí spadnout. No, zachránila ho. Takže 13. je to sobota a znova říkám, začíná program od 10. hodiny mší, od 13. hodiny po obědě tedy začíná panelová diskuze. Poslední diskuze těch panelistů bude asi v 17 hodin večer. Plánovaný konec je asi v 6:30 večer. Tak a teď se podíváme ještě, jak mi poslal pan... Jo, a ještě musím říct jednu věc. Já už jsem tady říkal, že nemůžu a nebudu propagovat akce, které mi někdo z vás, našich posluchačů, nabídne, anebo to někde se to objeví, protože nevím, kdo je pořadatel, abychom si nenaběhli. Já říkám jenom ověřená fakta, no a tak se mi pan Ladislav Vrábel ozval, já mu za to děkuju a plním slib, že to budu, a ještě před tím 9. to v tom srpnu ještě několikrát zopakuju. Takže tady ten národní plán obnovy, to je přesně to, co tady všichni víme. My potřebujeme, abychom tady se vykašlali na nějaké iluzorní sliby, že se nám Evropa s plynem pomůže, každý se na nás vykašle. Viděli jsme to s těma lékama při covidu. Němci, přišlo nám do Hamburku léky nakoupený českou vládou. V Hamburku se to vyložilo z lodě a mělo to být tranzitem k nám, protože to bylo české zboží, ale nejenom české, ono to bylo rakouské, slovenské, dánské, švédské. Všechno to přivezli tou jednou velikou lodí do Hamburgu. A co se stalo? Němci podle nějakého zákona, který si udělali narychlo, to zboží lékařské potřeby, protože to bylo na covid, zadrželi a nedali to nikomu. Inu, přece oni vládnou 4. velkoněmecké říši. Tak si to můžou dovolit. Takže tady jenom plyn, že je potřeba, abychom si nakoupili z Ruska levný plyn. Se nám ve světě smějou, že zatímco si můžeme nakoupit za 5 korun plyn, tak si ten samý ruský plyn kupujeme od Němců za 35 korun. No, jsme idioti. My teda ne, my lidi, my to neřídíme. My jsme idioti, tak jak jsme volili. A tak jak jsme propadli u voleb. Tak další, my tady máme naše zásobníky, tady se vytahuje Fiala, kolik máme v zásobnicích, máme 75-80% plné zásobníky plynu, jsou české rezervy, jenomže vážení, ty zásobníky nejsou naše, ale německé. To znamená, že my jsme koupili do zásobníků plyn za těžké peníze, za 35 korun, ale nikde není napsáno, že ty němečtí majitelé těch zásobníků si neřeknou, my jsme vám nechtěli, abyste nám ten sem plyn dávali, my ho pustíme do Německa, tam bude zima. Takhle hospodaří naše vláda. Takže ty zásobníky bychom měli vykoupit, když jsme si je tady stavěli. Musíme zásadně změnit politiku. Toto říkám Národní plán obnovy, co se bude tam projednávat. Tu elektriku, abychom neprodávali naši... Říkal o tom pan Ševčík, taky musím zase zavolat, abychom si zase popovídali, že my tady vyrábíme za 50 nebo za 60 kW a prodáváme, kupujeme ji za 7-8 korun. Nejdražší elektriku na světě máme. Je to úplně na hlavu všechno. Takže my potřebujeme vystoupit z té burzy a prodávat na tu burzu jenom přebytky a v ostatní bychom měli prodávat za zastropované ceny v České republice. Mimochodem, Polsko a Maďarsko prodloužilo to zastropování cen
a nulová DPH u potravin, tak to prodloužilo až do 31. března příštího roku. Takže to tady taky mít nebudeme. No a hlavně tady bychom u té elektřiny měli se vykašlat, vyházet tuhletu vládu a opravdu vypsat poctivý tender na dostavbu Dukovan a Temelína u firm, které jsou nejlepší. A naprosto nejlepší firma, která to dělá všude na světě a dělá to velice kvalitně, vidíme to na Temelínu, to je nejbezpečnější elektrárna jaderná na světě, víte to? Díky těm rakouským zemědělcům, který proti té energii jaderné z Temelína protestovali jak idioti a potom, když jim tam přišel málem blackout, tak byli rádi, že se z jádra jim poslala elektrika, tak díky ním máme nejvíc prověřovanou a nejbezpečnější jadernou elektrárnu na světě a to je náš Temelín. Takže tady musíme napsat to výběrové řízení na opravdu nejlepší firmu, včetně ruského Rosatomu. Nevím, proč ne. Česká republika a zase potraviny. V roce 89 jsme byli z 96% soběstační u potravin, které se tady dali u nás pěstovat. Čas od času, když nebyla úrada, jsme dovezli nějaké to potravinářské obilí, ale jinak jsme byli soběstační. Nevím, proč bychom nemohli být soběstační i nadále a nepodpořit české zemědělce, kteří by to jenom přivítali. Jistě se pamatujete, že na návrh Ivana Davida SPD dávalo ještě v minulém volebním období a teďka znova návrh na to, aby se přijal zákon, že na rok 2022 by mělo být minimálně 50% základních potravin pěstovatelných v České republice, prokazatelně pěstovatelných v České republice, to znamená od brambor po jabka, švestky. Takže by ty řetězce museli mít ze zákona povinnost tam mít 50% českého zboží. A v následujících letech dokonce 75%. Samozřejmě pětikolka, tehdy to byl demoblok, jak já jsem tomu říkal debilblok, a Babišovo ANO se proti tomu postavilo. Protože oni přeci musí poslouchat a proto nám sem dovádějí ty sajrajty, kterými tady teďka žereme. Takže tady na té, se bude hovořit na té toho třetího i o tom, že bychom měli být zase potravinově nezávislí českou produkcí. Vážení, další problém je zdravotnictví. Tady se o tom taky hovoří. Jistě jsem, víte, jak jsem to tady říkal, že tato vláda, vlastizrádná vláda, v době, kdy tady máme téměř 400 státních pojištěnců nových, to jsou ty Ukrajinci, za kterých platíme v zdravotní pojištění, splatí stát, to znamená ty pojišťovny, tak oni namísto, aby posílili pro nových 400 tisíc nepočítaných pojištěnců, posílili rozpočet, tak tahle ta debilní vláda jim ještě 14 miliard sebrala. Hrozí tady naprostý kolaps zdravotnictví a už se to projevuje. Už se to projevuje, protože už se odkládají i onkologické operace, nechávají se ty lidi zemřít, protože na to zkrátka nebudou peníze. Takhle hospodaří naše vláda. Co se týče, my bychom měli mít vojenskou neutralitu. To znamená, že bychom neměli posílat vojáky na ty mise. A tady jsem příkrém rozporu s prezidentem Zemanem, protože ten si jich váží, těch našich misionářů. A já zase říkám, že to dělají jenom kvůli prachům, kvůli něčemu jinému. Tak ono toho je tady víc, vážení posluchači. Já jenom přečtu ty titulky. Vojenská neutralita, politická samostatnost v rozhodování. To znamená, že bychom neměli poslouchat nikoho. No, ale to bychom museli vystoupit z Evropské unie a z NATO. Ale i z WHO.
Pak tedy prosazovat ten nezávislý obchod a průmysl. Česká republika ještě před čtvrtstoletím vlastnila veškerý svůj obchod a průmysl. A dneska jsme závisí na tom, co nám zahraniční společnosti dodají nebo nedodají. A v případě hospodářské krize, která se na nás řítí, nám hrozí nedostatek základních potřeb, včetně jídla, oblečení, léku, drogerie i techniky, protože vůbec nevíme, zdali se ty dodávky nepozastaví. Nikdo nemůže nic vědět. A na nějaký České republice těm čtvrtoříšním německým, velkoněmeckým papalášům, tak těm na českých lidech naprosto nezáleží. Tak a teď jsem zase u toho, co třeba prosazuje i SPD, váleční uprchlíci se musí vracet zpátky do jejich země. Ne prodlužovat do nekonečna válečný konflikt, ať už je to na Ukrajině, nebo to bylo v Afganistánu, kde se dodávali, to dělali Američani, za miliardy dolarů zbraně těm afgánským odpůrcům Talibánu, stejně to bylo na nic. Takže tam se ta válka prodloužila na 20 let a já jenom doufám, že tady na té Ukrajině nebudou umírat lidi dalších 19,5 roku, jako na tom Afganistánu. A je to jenom tím, že namísto toho, aby všichni nutili jednat politiky a řešit konflikty politicky, diplomaticky, tak se tam bude posílat stále modernější a modernější zbraně. Jsem si přečetl vyjádření Vladimira Putina při dni námořnictva v Ruské federaci, v Petrohradě to bylo, tak on prohlásil, že do této války, nebo do tohoto konfliktu na Ukrajině, oni tomu říkají, že to je čistící proces denacifikace a demilitarizace a debiologizace Ukrajiny, takže byla Ruská federace donucena jednáním Západu a především NATO. Ale řekl jednu podstatnou věc. Pokud se konflikt bude vyostřovat, pokud se konfliktu budou zúčastňovat ještě více a viditelněji členské státy NATO, tak to spěje k jaderné válce. A jaderná válka, jak známo, nemá vítěze. Takže varoval, aby Spojené státy, Evropská unie a NATO, aby nevyvíjeli nátlak na to, aby se opravdu tento jaderný konflikt rozpoutal. Tak a tady jsme u toho, váleční uprchlíci, jak jsou ze Sýrie, tam už oficiálně boje nejsou, proč tady mají být? Africe, v Mali vyhánějí Francouze, naši se taky stáhli, tak proč by se měli jezdit z Mali černoši? V Nigérii válka není, proč by se měli chodit z Nigérie černoši? Afganistán už válka taky není, proč by se měli chodit Afgánci? Pakistánu válka nikdy nebyla, proč by se měli chodit uprchlíci? Jo? Všechny bych je vrátil do těch původních zemí. A Ukrajince taky, protože tím, že tady zůstanou mladí lidé, tak tím se ochuzuje Ukrajina o pracovní síly. Vážení přátelé, je to tak. Takže to je, prosím vás, jenom takové povídání o tom, co se bude dít 3. září. A já jsem přesvědčen o tom, že... Takhle ještě řeknu jednu věc. Oni tam budou vystupovat i lidi, které jsem nemenoval. A nemenoval jsem je proto, že s jejich názory bytostně nesouhlasím. Bytostně nesouhlasím. Takže jsem je nejmenoval. Ale bohužel v rámci spojování se tam tito lidé přihlásili a budou tam taky hovořit. Určitě, když se na to budete potom dívat, že to někdo bude natáčet, já jsem přesvědčen o tom, že Honza Dolenc to bude natáčet, že se to bude pouštět, tak sami si poznáte, o které lidi se jedná. Tak, vážení přátelé, to bylo to, co jsem vám chtěl říct. Zase jsem povídal skoro celou hodinu, takže se podívám, jenom tady mi paní Siamka mi posílala, co to je modrý jelen. Takže to je modrý jelen,
Je to nějaký časopis, který se tady vydává. Napadená v minulosti Medialog, kdo to tady říká. Jo. Je to web, který je, řekl bych, mírně opoziční. Není ostrý, je to mírně opoziční. Tak. Tady mám dopis od paní, která píše Rakušanovi, že ji nazval ruskou švábkou, protože byla v Brně, jak sundali tu ukrajinskou vlajku z toho jošta, markraběte moravského, a dali tam vlajku moravskou. A takže pan Rakušan je nazval ruskými šváby. Pro ruskými šváby. Aha, tady to je. Tak už to vím, tato paní je zdravotní sestra Petra Rédová, která tady napsala Rakušanovi otevřený dopis, bude tam vystupovat na tom Václaváku 3. a kandiduje do Senátu. Jasné. Takže je jasné, proč tento otevřený dopis. Tak. Vážení přátelé, já se podívám zatím na první SMSky do 8 hodiny, potom po večer na 9, až si trošičku odpočnu, napiju se, tak budete i volat na telefonní číslo do studia Beta, samozřejmě 731 727 756. Teď nevolejte, protože to už je hodně hodin, já vemu jenom nějakou SMSku. A pak budu pokračovat. Takže tady mi píše paní Silvie Sustí, že to nevrátil požární sbor, ale spolek přátel Jetřichovice. Aha, psal o tom i pan Kobza v Parlamentních listech. Hasiči s tím neměli společného. Paní Silvie, já děkuju, já jsem to čet takhle, že to hasiči vrátili. Jo, to jsem čet na mainstreamu, protože abych se vám přiznal, tak já Parlamentní listy nečtu. Teď nebudu říkat, proč, zkrátka přestal jsem jim věřit. Podívejte se, kdo je majitelem těch Parlamentních listů. A začali tam tvrdě cenzurovat, takže nevím. Nevím, ale jestli to vrátil spolek přátel Jetřichovice. Já jsem četl to, co napsal Tomio Okamura, který napsal, že poslali sboru hasičů, nebo takhle napsal hasičům za jejich enormní úsilí 50 000 Kč na podpory. A pak jsem se dočetl, že tyto peníze byly vráceny. Psal tam o hasičích, nepsal vůbec o žádným spolku Jetřichovice. Takže možná, že to bylo sdružení, nevím. Ale každopádně, ať to vrátil, kdo to vrátil, tak je to svinstvo. Protože kdyby to tam poslala ODS, TOP 09, nebo nedej bože, Piráti, tyto strany to ani nenapadlo, protože nemají sociální cítění. Tak to by se mohli zbláznit, jak by děkovali. Ne. To vracení, mně se to hrozně nelíbilo. Tak, další SMSku vemu a bude konec. A už ji ani nevemu, nechám si na potom, protože je to dlouhý a hodně dlouhý. Asi se o tom budeme bavit, takže vážení přátelé, my si teď dáme tu čtvrthodinku přestávky a já se potom vrátím k té SMS slíbené. A ve 8:45 budete moct i volat přímo do studia, jak jsem říkal, na telefon 731 720 756, dokud ještě smíme vysílat. Je po přestávce a já jsem zase tady. Takže se podíváme na tu zmiňovanou SMSku. Dobrý večer, pane Kapal. Četl jsem poslední procenta průzkumu, jak by voliči dnes volili. Je to k neuvěření a pokud je to alespoň částečně pravda, pak tento národ se snad zpamatuje, až bude totálně na dně. Pokud vůbec. Vede ANO téměř 30%, ODS skoro 20% a SPD necelých 10%. Co k tomu dodat? Podle mne SPD nikdy nedostane víc jako 15%. I kdyby národ ryl držkou v zemi, je to bohužel maximální volební potenciál SPD. Proto jsem pro podpořit ještě jednu vlasteneckou stranu, třeba pro. Jestli bude v parlamentu 20 nebo 30 poslanců SPD, nikdy se nic u nás opět nezmění. Bude to stejné jako dnes.
Opoziční SPD sice nebude s kroky vlády souhlasit, ale vláda to ani před kamerami v parlamentu neposlouchá a dělá si a bude dělat stejně, co uzná za vhodné. Zdraví Igor Ostrava. Tak, pane Igore, já jsem četl minulý týden asi něco jiného, protože jsem tam četl, že SPD bylo třetí z 12,7%. A je to přesně to, proč dopadly volby tak, jako dopadly. Totéž si říkala spousta lidí, kteří by byli tehdy volili SPD a chtěli tam dostat někoho jiného ještě, protože se jim SPD zkrátka přestalo líbit, protože nedělalo demonstrace, nevykřikovali na náměstí, ale dělali práci politickou v parlamentu. A proto to dopadlo tak, jak to dopadlo. Pokud si tohle to řekneme všichni, tak se tam nedostane nejenom pro, nedostane nebo a oslabí ještě SPD a bude to ještě horší, než to bylo. To je přesně to, pane Igore, co jsem o tom říkal, že na rozdíl od voličů ANO, ODS a já nevím, Pirátů nebo STANu, tak nejméně věrní a řekl bych neochvějní jsou voliči SPD. Nejméně. Proto nemá 20%. Takže přesně to děláte to, co si ta pětikolka ze srdce přeje. Aby se znova ta opozice roztříštila, aby se znova volili strany, které do parlamentu nemají šanci se dostat, a oni si budou vládnout dál. Jen tak dál. Tak, byl tady telefonát, já jsem to chtěl domluvit, tak prosím, aby zavolal někdo znova, kdo volal. Tak já zatím vemu další SMSku. Dobrý večer. Všichni víme, že diskuze v mainstreamu jsou falešné. Admin nebo někdo napíše příspěvek a dá tomu příspěvku milion hlasů, aby vytvořil zdání většinového názoru. Dále pak ale v diskuzích působí profesionální, tak já to došlu až potom vemu ten telefon. Tak. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal. Já jsem chtěla jenom poznámku k těm penězům, co dala SPD. Tak opravdu to oni dali, je to nezisková organizace, spolek přátel je Třichovice, jedna s ním má pan Foldina, nevím proč to, jako jim dali. O tom se vyjadřila přímo paní ta předsedkyně, nějaká Vyškrapková, které nadvedlo, zřejmě je to volička pěti slepence, protože ji nadvedlo to, že Tomio Okamura prohlásil, že Fialová vláda podporuje Ukrajinu a SPD naše hasiče v Hřensku. A to ji velice pobouřilo, jo, protože říká, že jejich neziskovka je apolitická a že jí pan Foldina slíbil, že se to nebude nikde prezentovat. Řekněte mi ještě jednu věc, prosím vás. Co ano? Má nějaký spolek společného s hasiči? No právě, proto jako ty peníze, nevím, proč s nima jednal pan Foldina, to mi jako není jasné. Proč ten spolek to dostal, nějaká neziskovka, jo? A taky ještě, nevím. Jak říkám, musela to být nějaká volička opravdu slepence. No jistě. Že i tak to prostě, že ty peníze vrátila a hasiči, jak se říká, utřeli nos, že? No jistě, ale proč tedy, já to naprosto nechápu, protože já jsem čet, co tam psal Tomio Okamura přímo na Facebooku, že tam SPD tak posílali peníze hasičům. A znova říkám, ano, hasičům, já parlamentní peníze, listy, ano, já parlamentní myslel, listy nečtu. Že byly určeny hasičům, ano, tak to on myslel. Jako ne, že by to bylo posláno přímo nějakému hasičům, já jinak bych to řekla, a že to je určené, to byly ty peníze pro hasiče, ale bylo to posláno tomu spolku, to je nějak za to Švýcarsko, jo, tak České Švýcarsko, to je spolek pro Třichovice, to nevím, proč to jako bylo posláno. Nevím, ale každopádně se na to s nima jednal pan Foldina, tak nevím, potom třeba za kvůli s panem Okamurou mluvit, tak se... Přesně tak, zeptám se ho, ano.
No, proč se to posílalo na nějakou neziskovku, jo, a proč se to přímo nějakým těm hasičům dobrovolným nebo státním, že neposlalo. Takže, jestli se ho zeptáte, potom to budete prezentovat ve Svobodném rádiu, taky by mě to zajímalo, proč se to poslalo na nějakou neziskovku. Jasně, já jsem to, říkám, oni to psali v Parlamentních listech, ale od té doby, co začali Parlamentní listy cenzurovat, taky nečtu. Navíc se podívejte, kdo je vlastníkem. Vlastníkem je miliardář Valenta, který zbohatnul. Já jsem to přímo četla jako přímo vyjadření té paní Vyškrabkové, se jmenuje ta předsedkyně toho. Tak jsem si hnedka, když jí to tak pobouřilo, tak jsem si říkala, aha, no jo, kdyby jim to darovalo ODS nebo STAN nebo Piráti, tak to by ještě všude rozmazávali. Přesně tak, ale, ano, to by děkovali až do aleluja. No, přesně. Takže tak, no. Díky. Tak jo, to jsem jenom chtěla říct. Tak. Děkuji. Ale nemáte začít. Naschledanou. Naschledanou. Tak já se navedu teďka na tu SMS-ku. Já ji přečtu znova. Dobrý večer. Všichni víme, že diskuze v mainstreamu jsou falešné. Admin nebo někdo napíše příspěvek a dá tomu příspěvku milion hlasů, aby vytvořil zdání většinového názoru. Dále pak ale v diskuzích působí profesionální trolové, kteří píšou ty řitělezecké názory. Jsem přesvědčen, že Česká republika je významnou baštou amerických a evropských trolích farem, ve kterých jsou stovky, možná tisíce trolů. Dokázal by někdo z alternativy tohle téma investigativně přezkoumat? Jiří. Pane Jiří, to se nedá přezkoumat. Protože jestli to jsou skutečně trolové, jsou tam trolové, protože oni jsou ještě pitomí navíc, jo. Oni totiž tam uvádějí, třeba mají i 20 různých adres, různých jmén a píšou pořád stejné, jako lingvisticky, píšou pořád stejně, že se to dá poznat. Nicméně já vycházím z toho, jak dopadly volby. Tady ty diskuze, já to vidím i u nás. Já zásadně na diskuze vůbec nechodím. Přečtu si občas diskuze mainstreamu, abych viděl, kdo tam píše, jak tam píše. A jinak tam ani neodpovídám. A když už udělám výjimku, třeba na Facebooku, opravdu výjimku, tak to napíšu pod svým jménem. A já už si kolikrát připadám, že hovořím do zdi anebo k blbcům. 8 let tady, vážení přátelé, tvrdím pokaždé, že tady ve studiu žádnou tuškou do stolu neklepu, protože jsem přece jenom v tom, dělám dost dlouho, abych viděl, že to bylo slyšet. Stejně tak pořád dokola tady melu o tom, že my musíme ovládat, my nemáme žádný technický zázemí, kde jsou technici a hlasatelnu, kde je jenom moderátor. My to všechno ovládáme v jednom člověku a ten počítačový vysílací program je ovládaný myší. Takže já, když tady musím něco udělat opravu, abyste měli to vysílání, co pokud možno nerušené, třeba při útoku nějakým a takový, tak tady musím tou myší manipulovat občas. A jak to tam cvakne, tak oni si ty hlupáci, jinak se to nedá říct, hlupáci nebo idioti, myslí, že tady sedím a klepu tuškou do stolu jak blbec. Už mě to za 9 let to říkám opakovaně. A 9 let to pořád píšou, ať přestane ten kapal v tom studiu nebo u toho vysílání klepat tuškou. Vážení, vy, kdo to píšete, já teďka nevím, kdo to psal, a je mi to jedno. Říkám, já jsem to ani nečet, jenom mi to říkal Martin Dukátu, protože já to nečtu. Tak, jestli nás poslouchá, tak já můžu udělat taky jednu věc. Já nechám ten program běžet celý vysílání bez jediného zásahu a jsem zvědav, jak se vám to bude líbit, vám, kde si stěžujete, že tady ťukám tuškou jako idiot, když to bude vypadávat, když to nebude slyšet, když to bude blbnout. Protože já to musím korigovat tou myší. Takže to je neskutečné. 9 let to tady takhle melu dokola. A 9 let
jsou pořád stejní a stejné námitky o té tušce. Já nevím, jak si na to přišli s tou tuškou. To mě opravdu, opravdu mě to rozčiluje, opravdu. Já mám taky jenom jedny nervy a naprosto nechápu stupiditu. Tak teďka pro uklidnění vemu Pepu ze severu. Pepo, já vás zdravím. Já také vás zdravím, vážený pane kapele. Přeji hezký podvečer. To samé přeji posluchačům Svobodného rádia. A k těm demonstracím a k tomuhle, vy taky znáte, pane kapele, můj postoj, že jo, už léta letoucí. A ano, myslím ano. si, že tu dobu těch demonstrací už jsme zaspali. Jo, že už prostě opravdu, Bůh ví, co oni si vymyslí, oni třeba dají od 1. září lockdowny. Zákazky, ano, věřím tomu, že to přijde. Věřím tomu, že to přijde. Jo, takže Bůh ví, jo, a myslím si, že už jsme právě tu dobu zaspali a bohužel budeme muset spadnout tou držkou, jak se říká, na zem a bohužel to prostě odneseme všichni. No, teď vidíte sám, pane kapale, tady, co se dělo teď na tom, v neděli na tom náměstí Václavským a jak jste tam mluvil o tom klukovi, tak co tady napsal ten Etzler, nebo jak se jmenuje? Etzler, ano, ano. Jo, tak když tohle je, za prvý, splňuje to paragraf předsudečné nenávisti. Ano. To je za prvý. A za druhý je to i paragraf propagování fašismu a nacismu. Jo. A to se tady u nás právě děje, teď to vidíme, že tady opravdu začal normálně fungovat fašismus, jak jsem přesně říkal. Přesně tak, ano. Ono to, ono to, Pepo, nevykazuje fašismus. Ono to totiž, já jsem trestán, nebo obviněn a vyslýchán a vyšetřován za podporu genocidy a tím, že jsem řekl, že že jsme uvedli fakta, která zpochybňovala to klišé, že ve Vkatyni to pobyli Rusové. Že všechna fakta hovoří k tomu, že to udělali Němci. A tím jsem já splnil podle policajtů, že podporuju genocidium. Toto, co prohlásil Etzler, tak to je doslova podporování genocidia, tedy genocidy, česky, to je úřednická řeč, je strašná, protože on nechce nechat normálně žít všechny lidi, kteří podporují normální... SPD, no to jsou normální názory, lidi, kteří mají normální ano. názory. To je, pokud se nemýlím, tak já už jsem se někde dočetl, že na něj se už podaný trestní oznámení, ale zatímco tady se stíhají všichni ti, kdo mluví pravdu, tak tito lidé stíhání nebudou, protože ta policie to prostě odloží jako neopodstatněné. Máte ano. pravdu, toto se přesně dělo v 50. letech, dělo se to v menší míře, v 70. letech v normalizaci a na plný pecky to jelo za protektorátu a jede to znova. No a oni právě proto chtějí tu měnu a tu digitalizaci a tohle, aby právě mohli všechno. Jo? No jistě, aby nás... Opravdu byly jenom loutky na nitkách a ukazovali prstem, ty budeš žít, ty nebudeš žít. Ano, přesně tak. Vemte si třeba mě, kdyby byla digitální jenom měna, kdyby nebyla hotovost, no tak by mi kliknutím zamezili účet, a já bych si nemohl používat peníze z důchodu. A tak, chcipnul bych hlady a žízní. Jo? Ano. Proto to chtějí. Zotročit. V první řadě tohleto, nebo ty služby, že jo? Nezaplatil bych je. Za měsíc na to hned by vám tam klepal exekutor. No jistě, ano. Sebrali by všechno, totálně zničí člověka. Všechno, o to jim jde, přesně tak o to jim jde. A proto my tady proti tomu tak bojujeme. Přesně tak. Ale já říkám, já tohle už vidím, že ta doba už proběhla, my jsme bohužel prostě podlehli tomu konzumnímu životu a ty lhostejnosti tomu, že oni kradou, no, tak ať kradou, ale mě se to netýká a tak dále a takhle jsme dopadli, no. Je to... A víte, teďka mě zase Kosovo, nejvíc... Že jo, tam začíná taky ten konflikt, teď teda jsem četl, že Američané souvli, že dostali už jakoby bobky,
Jo, protože tam se to vyostřuje iž už z té Číny, jo, teď Čína dává jasně najevo, že Amerika už není tím hráčem. Za prvé, za druhý, taky se do toho zamontoval Kim, který veřejně prohlásil, že je připravený v případě potřeby zahájit proti Spojeným státům jadernou válku. Jo, a Kim má jaderné zbraně. A tady v tom, teďka se to tady chce vzniknout tváka znova tady spíš na jihozápadě Evropy, v tom Kosovu, kde jsou ty albánští kosovští muslimové, tak ty už tam znova zharašej zbraněma, protože oni jsou teďka na koni, oni tam mají jednu z největších vojenských základen Spojených států v Kosovu, tak si myslí, že to musí vyhrát. No, vůbec to nevidím dobře. No, vrací se jim to jako bumerang, ale v tu nesprávnou chvíli, jo? Díky té Ukrajině a všechno, co se děje. Ne, protože oni mezi Srbskem a Kosovem chtějí rozpoutat další válku v Evropě. Ano, také to myslím, ale já beru zpětně tu Jugoslávii, jo? Takže tam vlastně přišla ta Jugoslávie, pak přišlo rozdělený to Kosovo, že jo, a tam vlastně oni to rozehráli a teď se jim to právě vrací, no, to, co oni tam Američané rozehráli. Ale teď oni to, Pepo Depák, oni to rozdmíchávají, pochopte. Tam se jim nic nevrací, oni jsou ty, co to iniciujou. Oni to chtějí rozvířit v tom Kosovu. Američani to chtějí rozšířit. No, ale teď jsem nějak četl, že právě už si to rozmysleli, že zašli couvat. Jako jo, protože já jsem dneska četl, že se tam začalo střílet, tak uvidíme, jak se to tam vyvrbí. No. Protože tam se jedná o jednu věc. Srbové jsou letití přátelé ruského národa. To jsou opravdu kamarádi, Rusové a Srbové. Ano. A oni potřebovali otevřít druhou frontu, aby Rusové museli bojovat na Ukrajině a nemohli bojovat tím pádem na druhé frontě pomáhat Srbům. Jo, jenom proto to rozmíchávali. Jestli teda couvny a jestli se to tam v tom Srbsku uklidní, tak budu jenom rád, protože stejně takový nešťastný národ ukrajinský, nemyslím teďka ty banderovský fanatiky, který tady jsou utečený z Ukrajiny, myslím ty obyčejný Ukrajince, který vidíme na těch videích, jak jsou nešťastní, že se tam takovou dobu válčí na tom Donbase a Luhansku, ale i teďka jinde, tak ty jsou ty lidi nešťastní. No a Srbové, ty podívejte se, co s nima NATO a Spojené státy s Francií a vůbec NATO a Američani udělali v těch 90. letech. To bylo hrozný. No, přesně tak. Takže takhle. Tak jo, mějte pane Kapale, přeju hlavně zdravíčko a dáme prostor zase ostatním posluchačům a držme se a nezdávejme se a prostě bojujme, říkejme to lidem kolem sebe a ptejte se, no, furt ty lidi prostě musíte popohánět, musíte je budit, no, to je jediný, co můžeme tak nějak ve svém okolí dělat. Nic jiného nemůžeme. Ve svém okolí. Tak jo, mějte se. Nejsme žádný mluvčí, nejsme žádný televizní hvězdy, ale můžeme to prostě tam, kde žijeme, tak o tom s těma lidma mluvit prostě kolem sebe. Dobře, ano, je to tak. Tu pravdu. Je to tak. Mějte se hezky. Nashledanou. Dobrou noc. Tak, tady jsem dostal dotaz mailem, přečtu ho. Vážený pane Kapale, před několika dny jste v rozhlasovém vysílání konstatoval, že po prodělání nejmenované nemoci, kterou nás vydírají vládnoucí garnitury, jste pozoroval změnu chuti a čichu. Bydlím na venkově a poslední dva roky při práci na zahradě a na poli při přičichnutí k zemině cítím podivný chemický pach. Podotýkám, že nehnojím průmyslovými hnojivy. Podobný pach jsem ovšem cítil i u kolegyně na její zahradě, která je ode mne vzdálená 1 kilometr. Původně jsem se domníval, že to může souviset s takzvaným chemtrails. Nyní mám pochybnosti, zdali to opravdu nesouvisí s tou slavnou chřipkou, kterou jsem prodělal předloni na Vánoce bez větších problémů, kromě ztráty čichu a chuti. Zajímal by mě váš názor, děkuji, s pozdravem, posluchači Josef. Je tam podepsán celým jménem samozřejmě. Pane Josefe, já jsem přesvědčen o tom, že ten COVID
Zaprvé, dneska už se přesně ví, že to je z lidské, za pomocí, vyrobené pomocí lidských rukou. To už je běžné, to už přiznávají všichni, teda ty skuteční věci. Ale já jsem přesvědčen o tom, že to je následek toho covidu, protože já jsem to měl v listopadu 2020, co už je teda delší dobu, a já mám minimálně o třetinu horší čuch od té doby a možná, že víc než o třetinu horší chuť. Protože to, co jsem dříve cítil před tím covidem, tak já už vůbec teďka necítím. A ty chuti, rozlišování těch chutí, jako jsem měl dřív, tak to je u mě teď problematičtější. Tak a taky jsem všude cítil chemii. To už mě přešlo. Já jsem proto jsem nejedl, protože jsem cokoliv, včetně vody, kterou piju, tak čistou vodu, tak i tu jsem cítil jako chemickou. Jo, to už teďka necítím, tu chemii. No ale jak říkám, ta ztráta čichu a chuti tady je. A jsem přesvědčený o tom, že to jsou následky toho covidu. Tím ovšem nechci říct, že by na nás ten chemtrails nešoupali. Protože my jsme tady minulou neděli zaregistrovali zase tady nad Kladenském úplný rastr, úplnou mřížku od těch letadel, protože to bylo přesně jako když to tam, když dáte čtverečkovaný papír a roztáhnete ho do šířky a ty ocasy za těma letadlama tam visely až do odpoledne. Tady ráno až do odpoledne to tam bylo a pak se jakoby se to roztáhlo. Takže já jsem přesvědčený, že to ten tady na nás sypou. Někteří říkají, že to je stmívání, aby sem nešlo tolik sluníčka. Já nevím, ale je to svinstvo určitě. Tak. Jdu na další SMS-ku. Dobrý večer k Ukrajincům. Vy byste šel bojovat za fašistickou vládu, která na vás sere? Já ne. Jiná věc jsou jejich dehonestace tady. Koho to zajímá, běž si demonstrovat tomu, co to tady je. Domů, zmetku, pokud máš koule, jinak drž hůl a buď rád, až se drž České republiky. A pokud se ti něco nelíbí, táhni domů k náckům. Děkuji za pořad, Monika. Jo, to je k těm Ukrajincům tam. Jestliže ty lidé nechtějí bojovat za tu, Moniko, za tu fašistickou vládu, tak by neměli demonstrovat na její podporu. Jenomže oni tyhle tí lidi, co jsem utíkali, tak aspoň jak já jsem slyšel, nemám to ověřené, já jsem se bavil asi jenom ze třema z nich, který jsem náhodou potkal. A největší sranda je, že oni si mezi sebou nemluvili ukrajinsky, ale rusky, protože jsem jim rozuměl a když jsem na ně spustil rusky, tak normálně se mnou bavili. Jo. A byli to tři takové mladé ženské a všechny tři byli banderovky až do aleluja, podle toho. Takže já si říkám, že většina těchto lidí, kteří sem utekli, tak ty sem vůbec neutekli před válkou, ale utekli sem kvůli tomu, že na Ukrajině je bída, oni si tam nahamountili peníze a tady se budou žít dobře a ještě nás budou využívat. Takže mě ta demonstrace opravdu nazvedla nejenom to, že tam ty Ukrajinci, že tady jich je spousta, jo. To je výměna obyvatel, to jsou voliči pětikolky, prosím vás, oni jim chtějí dát co nejdříve voličské právo a ty budou volit pětikolku, ty nebudou volit vlastenecké strany, ty nebudou volit demokracii, ty budou volit to, na co jsou zvyklí. A to znamená, že proto si je tady ta pětikolka a Rakušan tak hejčká. Takže asi takhle, teď vemu telefon. Stište si rádio, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Zapletalova. Já se musím omluvit za ten minulý týden. Já jsem byla nějaká utlumená, nebo já nevím, jak uštěná, nebo co. Já jsem vypustila takovou dezinformaci. Já jsem totiž na Parlamentních listech četla, že pan Kobza navrhoval Orbána na vyznamenání. A do toho jsem četla zase na mainstreamu, jak jsou všichni na prášky z toho, že Orbán jedná s Rusama, jo?
A já jsem prostě doplantala jabka s hruškama a vyšlo z toho, že Orbán dostal vyznamenání od Putina, takže omlouvám se za dezinformace. A ještě jsem vám chtěla říct k tomu tetování, jak jste mluvil o tom tetování. Já mám taky tetování. V kriminále jsem nebyla. Zatím teda, ale co není, to ještě může být u toho Rakušanového gestapa. A až na to teda, jako že občas mluvím, prostě tak si nemyslím, že bych nebyla slušný člověk. Tak to jako tak asi k tomu bych chtěla teda říct. Jo, takže tak. Já říkám proti gustu žádný disputát. Jo, já mám, mně se to nelíbí, protože já říkám, že přirozený lidský tělo je nádherný a každý zásah ho hyzdí. A já když vidím ty potetované lidi, tak se mi z toho zvedá žaludek a teď si představte, že mám potetované oba dva zeťáky a no, dokonce i vnučky a vnuky. Jo, sice málo, ale jsou tetovaný. Jo, já jsem jim říkal, jsou to všechno slušní lidi. A já jsem jim vždycky říkal, prosím tebe, to jste si na sebe nechali udělat poznávací znamení, aby tě podle toho tetování každý poznal a identifikoval. To je, každý si přečti, když se hledají nějaký zločinci nebo i slušní lidi, kteří jsou označeni za zločince, no tak se tam píše, jaký mají tetování. Vždyť vy jste si v podstatě tady na sebe udělali identifikační značku. Tak jako mě to není vidět, takže mě by jakože na pohled nikdo tady podle toho neidentifikoval a jako když jsem byla mladá, mně se to líbilo, no. Když je pěkné tetování, tak se mě líbí. Jo, já vám to... I když už mám 60 rok. Já vám to neberu. Paní Zapetovala, já vám to neberu, je to vaše věc, já bych se tetovat nenechal. Jo, takže. Jasný, jo, tak jo. A ještě jednou se omlouvám za tu dezinformaci. Ale já taky se budu se tomu připomněla, jste mi to, děkuju. Já jsem byla nějaká utlomená. Jo, to jo, se stane. To se tak stane. Jo, naschle, dobro. Naschle. A paní Zapetala vám mi připomněla, že já se taky musím neomluvit, ale uvíct na pravou míru. Já když jsem tady měl pořad ve středu s Ivanem Kratochvílem, tak jsem použil špatný termín u perkusních zbraní. Já jsem řekl, že na perkusní revolvery nemusí být zbrojní průkaz. Revolver je opakovací, i na perkusní opakovací revolver musí zbrojní průkaz být, upozornil mě odborník Jan Skalický. Ty, které jsem uměl na misi, jsou perkusní jednorané nebo dvourané pistole, protože rozdíl je mezi revolverem a pistolí. Takže na jednorané, maximálně dvourané pistole, perkusní, nemusí být zbrojní průkaz, ale od února 21 podlíhá jejich nákup do 10 dnů oznámení na příslušné policii. Zatímco u perkusních revolverů, tedy víceraných, zbrojní průkaz je potřebný. Tak to jsem uvedl jenom na pravou míru. Tak a teď ještě k tomu SPD. Tady vypíše Igor, že tabulku uvádí Xaver ve svém pořadu s Holcem. SPD 9,5%. Poslechnete si, stačí začátek, víc jsem také neposlouchal. Zdraví Igor z Ostravy. Pane Igore, já Xavera neposlouchám, protože já ho nemám rád. Já nemám rád gamblery. Xaver dělá všechno proto, aby vydělal co nejvíc peněz, protože on propadl Las Vegas a herním a hrám tam, které se tam hrajou. Takže tam jezdí. To za prvé. Za druhý. On je svým zaměřením sluníčkář, ale protože ví, že hodně peněz dostává od lidí zaměřených vlastenecky, tak lavíruje mezi sluníčkem a tím vlastenectvím. V podstatě ale je tam hlavně proto, aby uškodil všem, kterých se ta pětikolka a ta opozice tehdejší a dnešní vládní bojí.
proto tady záměrně snížil SPD na 9,5%. Já jsem to čet a myslím, že to udělalo CVVM, čet jsem to na Mainstreamu, čet jsem to na Seznam zprávách a bylo to i na Facebooku, to tam ofotili SPDáci. Takže ono totiž, to je psychologický, když furt budete říkat, že nějaká strana má málo procent, tak ty lidi si řeknou, no tak já budu volit někoho jiného, oni stejně se víc nedostanou, oni stejně víc nedostanou, že, tak aby... A tady to je přesně, proto se tohleto říká. Samozřejmě pan Xaver lhal, protože to, jestli to bylo minulý týden, tak ten minulý týden jsem četl těch 12,7. Tak teď mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Haló? No, povídejte, povídejte. Tady Martin z Prahy. Prosím vás, já mám takový problém. Vy pořád hlásíte, že budou volby do komunálních zastupitelství, ale tady je problém v tom, že na venkově lidi prostě znají ty zastupitele osobně. Já jsem z Prahy a lidi třeba z Brna, z velkých měst vůbec nikoho neznají. Tady je problém to, mám teda volit podle stranické příslušnosti jenom. Tam se může nastat taková věc, jako se vám stala nakladně, že tam vytvořili potom i se SPD nějakou koalici, která potom sesadila toho... Nesesadila. Oni se spojili všichni proti vítězi voleb, ano. No. A my teda, já třeba vůbec nevím, co tady mám za lidi. Já můžu volit akorát podle stranické příslušnosti, protože jsem nikdy neslyšel žádného prostě kandidáta. Akorát jste tam měl nějakou paní z Prahy 4 a já jsem z Prahy 10. Takže bylo by dobrý domluvit se třeba s Tomiem Okamurou, jestli by pobídnul ty kandidáty, aby se vám nahlásili. To je nemožný, prosím vás. To není možný. Tady se jedná hlavně o ty velký města, chápete to? No právě, vemte si, kolik těch kandidátů jenom v Praze, kolik tam je obvodů, kolik by jich bylo. To bych tady celý den nedělal nic jiného, než bych četl ty jména těch kandidátů. Každý máte možnost, máte internet, tak se podívejte na ty kandidáty, udělejte si ten čas a podívejte se na ně na internet, co za nima je, to za prvé a za druhý. Já to říkám už 30 let, od roku 90, kdy jsem se dal do politiky, tak jsem říkal lidem, když nebudete chodit na veřejné zasedání zastupitelstva, nebudete vědět, co se s vámi v tom vašem místě bydliště bude dít. Tam v těch zastupitelstvech jasně poznáte, co je kdo zač, jak kdo za ty lidi bojuje a jak kdo je chce okecat a odrbat. Takže když se nikdo nezajímá, potom je to opravdu na těch velkých městech těžký, ale nezbývá nic jiného, než buď věřit tedy a volit ty kandidáty z SPD nebo z podobných vlasteneckých stran, protože se nevolí kandidátky celé, můžete si vybírat, a nebo si opravdu o těch kandidátech něco zjistit. To je opravdu nic jiného vám poradit nemůžu, ale aby se ty kandidáti SPD představovali někde v rádiu, prosím vás, co by, víte, kolik jich je? Já vím, ale aspoň nějak, že tam ta paní, já myslel, že bude se nějak víc přestala tam ta paní z té Prahy 4. Paní Cingrošová se snažila, paní Cingrošová bude tady zase, tak ta měla za úkol dávat nejenom na ty Praze, já nevím, na kolikát 4 nebo odkud byla, ale ona byla koordinátorkou pro magistrátní volby. Do magistrátu, jedno, ale... nejenom na těch čtvrtích jednotlivých obvodech, do magistrátních voleb taky. A snažila se dát dohromady širokou vlasteneckou koalici, proto tady u mě byla. Jako nejjednodušší to mají na venkově, tam se všichni znají a tam jako vědí, koho volají v obyčejí. Na malých obcích ano, ale na těch větších městech už se neznají. Jo, jako jasně, když je komunita do 100 lidí, tak se všichni znají. Že? No, tak ale ono to není pravda, no. Tady vedle, tady Braškov,
ten má asi 1000 lidí a ty kandidáti se tady znají, protože jsou tady odsud, že jo? Vedle je Velká Dobrá, tam je asi 1800 lidí a ty kandidáti si ty lidi taky znají, protože se tam spolu žijou desetiletí, několik desetiletí. No ale objeví se tam nová jména, no a ty lidi je neznají, tak se musí o ně začít zajímat. Nedá se nic dělat. No, tak tady je neštěstí, že člověk jako může akorát chodit prostě po původním úřadu a tam prostě jako... Ale nepak, vemte si kandidátky a projeďte si je počítačem. Dejte si tam ty jména některá. Kde získám skutečně relevantní informace o těch lidech, co to je za... Na Google je skoro každej. Skoro každej. Tak jo, říkám. Nevím, tak dobře, no. Tak mějte se. Taky, mějte se. Tak já vemu další SMS-ku. Zdravím, pane šéf, ten Petr Bohuš asi bude celkem v klidu. Minimálně 3 roky tepe do různých kauz. Byl spoluautorem investigativního pořadu ČT Klekánice, kde byl totál neprodejný. A proto se ho ČT zbavila. Jinak dík za celé svobodné rádio z té jedničky. Bohdan ze Slezska. Pane Bohdane, díky. Já jsem to jméno vůbec neznal, proto jsem říkal si všechno, co je spojené s Českou televizí, tak jako tomu nějak moc nevěřím. Ale třeba to bude slušný člověk. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, ale šťastně u telefonu. Já vás chci jenom všechny moc pozdravit. Máste hrozně potichu. Je vás špatně slyšet. Jo, tak já to budu křičet, ale šťastný u telefonu. Ještě jednou jsem vás chtěl všechny moc pozdravit. Poděkovat vám za všechno, za práci. Chci se jenom zeptat, jak jsem dlouhodobu narodil, tak mě uniklo, bude u vás ještě vystupovat pan Hampl nebo ne? Já teda tuším, že se asi trošku odchýlil od těch, jakoby nechci z vlasteneckých, ale s tím očkováním, že byl úplně jakoby jiný názor. Ale teď nějak úplně jsem jako zaregistroval, že tak zmizel z té scény, jestli vůbec jako ještě... S panem Hamplem, tak zaprvé pan Hampl se mnou nechce spolupracovat, protože jsme se ostře postavili proti jeho k vaxerskému šílenství. Jasně. Zaprvé, tak nechce a já bych ho ani nevzal už, protože jasně. Nebudu sem brát člověka, který mi vyhrožuje trestním podáním trestního oznámení. Aha, to zaprvé a za druhý pan Hampl si tím v podstatě zavřel dveře mezi všechny vlastenecky slušný lidi. Jasně, já jsem si všim, že zmizel z té scény. Protože s nimi nikdo nechce mít nic společného. On byl jedním z hlavních pořadatelů Příčov. Letos ani tam ho nepozvali. Takže tam možná přijede jako soukromá osoba, ale už není jako pořadatel a nebude ani jako panelista. Takže pan Hampl si to s tím... A on byl úplně nenávistný a sprostej. A víte, já jsem si bohužel všim, že protože já, jak jsem vám říkal, co se mi stalo s tím následky, já jsem si všim kolikrát, že říkal, že prostě jako ty lidi, že docela dehonestoval, že to mě jako mrzelo, protože já jsem ho měl za sečtělýho člověka, který opravdu o tom teda mrzí. No. Hřebíček do rakve aspoň u mě si udělal článkem, že napsal, myslím, že na Parlamentní listy, o paní doktorce Soně Pekové, doktorka smrt. Což říkali Mengele, no vlastně. Ano, přesně tak. A napsal to o paní doktorce Pekové, mimochodem, která je teďka velmi, ale velmi uznávaná ve Spojených státech mezi těmi lékařskými kapacitama. Jo, tak ona jako viroložka byla už v době, kdy nikdo neznal COVID tady. Ona je opravdu jako kapacita, myslím si, že jedna z mála, který o tom opravdu by měli mít možnost se vyjádřit. Já bych řekl, že tady v České republice je jednička úplně. Možná první, no přesně tak. No. A on o ní napíše, že to je doktorka smrt. Chápete to? Já to bohužel chápu z toho pohledu, že se jim podařilo to, co chtěli. A to mě mrzí, no. Takhle rozeštvat ty lidi, no, ale tohle samozřejmě nechápu to. Jasný. Takhle, tohle nechápu. Martin Koller je přesvědčen, že to nedělal takovou nenávistnou kampaň sám o sobě, ale přestoupil. Že tam byly nějaké jiné zájmy. No jo, tak to mám odpověď. Je to špatný, já jsem z toho taky špatný, ale aby o takovéto
statečné, vlastenecky zaměřené doktorce, která říkala pravdu, aby ji přirovnával k Mengelemu. Fakt to mě nepotěšilo, ale každopádně moc vám děkuju, teď už vím, jak to je tohle, moc vám děkuju, přeju vám hezký večer všem. Já vám taky. A držte se, ať vám to všechno, jste na tom dobře. Jo, určitě, mějte se moc hezký, hezký den. Taky, díky, naschle. Tak, jdeme dál. Pane Kapale, můžete nám prosím aktualizovat, jak se vyvinula pomoc pana Reichla ve věci vašeho trestního stírání? Vyvrhnul se na vás nebo nakonec pomohlo? Hodně se zviditelňuje, tak a tím, zda to není jen prázdná poza. Děkuji a držím palce. Tomáš, s panem doktorem Reichlem jsme se domluvili, jak to vzniklo, že tam byla komunikační chyba. Nicméně já mám a celé Svobodné rádio máme skvělého právníka, který nás zastupuje, celá kancelář v podstatě nás zastupuje, takže nás osobně pan Reichl nezastupuje. A tato, na základě našeho telefonického rozhovoru potom došlo ke komunikačnímu šumu všelijakému, já to nechci rozebírat, ale pan doktor Reichl nás nezastupuje. Takže, ale zastupuje někoho jiného a třeba, pokud mě paměť nemýlí, tak zastupoval Pavla Hlávku ze Svobodného vysílače a zastupoval ho tak dobře, že Pavel Hlávka snad byl osvobozen, jestli se nepletu z toho soudu. Takže, jak vidíte, pomáhal člověku, který byl taky neoprávněně obviněn, i když to nebylo z politických důvodů, ale bylo to z covidových důvodů. Takže takhle asi, ale já osobně si myslím, že pan Reichl se snaží dělat pro tuto zemi dobrou věc. Uvidíme, zdali bude úspěšný, anebo zdali to bude jenom zase strana, která sebere hlasy pravice, teda vlasteneckých voličů a nakonec se nedostane do sněmovny, máme na to 3,5 roku. Já z toho, abych se vám přiznal, mám docela obavy. No. Tak, jdeme na další SMS-ku. Dobře večer, pane Kapale. Paní Redlová byla dobrá, ale dnes jejich strana je sponzorovaná panem Janečkem, Jirka z Brna. Ajajajaj. No, tak vidíte, to jsem ani nevěděl. Jestli je to pravda, já nevím, co to je za stranu, teda. Já jsem říkal, já ji neznal. Pak jsem se dočetl, že to je ona, tady mi to poslal někdo SMS-kou, která bojovala proti tomu covidu. A teď jsem se dočetl, že kandiduje na to do toho senátora, do toho senátu. Nicméně pan Janeček, to je ten člověk, který se snaží zaprvé se dostat do prezidentského křesla, což se mu nepodaří, a za druhé jeho miliardy jsou velmi podivné. Má kancelář v budově americké ambasády. Odtamtud také přijel, takže já osobně mu nevěřím. A je to ten Janeček, který navrhoval nový volební systém, aby měl každý člověk jeden plusový a jeden minusový hlas. To znamená, že by staletím vyzkoušené volební zákony a zvyklosti totálně rozbil a byl by v tom klasický magalit, že by si každý mohl dělat, co chtěl, a s tím já teda bytostně nesouhlasím. Navíc se zamontoval do kšeftu s litiem na úkol České republiky, takže nevím, v které já se musím na tu paní Rédovou podívat, já jsem ji vůbec neznal a musím se podívat, za kterou si je stranu. Nevím to, doteďka to nevím. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Vladimíre, k těm vrácení penězům SPD, také mě to pobořilo, ale nemyslím, že to vrátili hasiči. Podle mainstreamu to vrátila předsedkyně spolku Přátel Jetřichovic. Asi to bylo nešťastné adresované, ale hasiči asi nic nevraceli. Tak abychom jim nekřivdili, to by bylo moc smutné. Mám k ním velmi úctivý vztah a ono to vypadá, že o tom daru ani nevěděli, když nešel jim Jirka z Pardubic.
Ano, já jsem četl jenom to, co psal Tomio, že to naposlal hasičům, SPD, že to poslalo hasičům a že ten dar jim byl vrácen. Nic víc jsem nečetl, protože ono se o tom psalo prej v Parlamentních listech. Já Parlamentní listy nečtu, protože cenzurují a stával se z nich s mainstream. Teďka prej zase to otáčejí, protože rapidně ztráceli čtenost. Nikdo přestávali lidi číst. Teď jsem se dověděl, že to vyjednával Jarda Foldyna, tak naprosto nechápu, proč to dával nějaké neziskovce, proč to nedal rovnou nějakému tomu hasičskému sboru. Naprosto nechápu. Každopádně se o tom budu chtít popovídat s Tomiem, abychom si to vyjasnili. A nebo přímo zkusím zeptat zavolat Jardu Foldynu. Ale hasičům bych nechtěl ubližovat, protože jak říkám, já si jich velice vážím a především těch dobrovolných, protože jsem s nimi prožil v podstatě víc jak 10 let, kdy jsem s nimi spolupracoval jako novinář a jak říkám, byl jsem i na jejich zásazích, jak na požáru lesa, vím, co to je za svinstvo, požár lesa, tenhrát to chytlo, jak brzdil vlak, tak bylo taky takovýhle horko a jak brzdil vlak, že tam jsou už elektrické vlaky, tak jak brzdil, tak lítali jiskry a chytla suchá tráva a od toho to chytl ten les, tak na povodních a byli to dobrovolníci a mají moji nejvyšší úctu a jejich starosta je můj dlouholetý kamarád. A takže já proti hasičům nemám vůbec nic a navíc, když jsem byl jednou u těžké havárky, mě vzali, abych to zdokumentoval, co museli dělat, když tam byli ti mrtví, tak já jsem musel odejít. A ty chlapi to dělají. Takže pane Jiří, i moji velkou úctu mají hasiči a především ti dobrovolní hasiči. Tak, vážení přátelé, nestačil jsem vzít všechno. Chtěl jsem brát i nějaké ty SMSky a maily. Už jsem přepísk čas, takže se vám omlouvám. A zítra od 19 hodin, zaprvé od 17 hodin budu číst pokračování knihy Oskara Krejčího Sametová revoluce, protože on byl při té změně, tak to je z první ruky. A od 19 hodin se budeme bavit o ekonomice, o tom, co by znamenalo euro, o dluhu. Zkrátka bude tady ekonom Karel Janko. Takže to je ode mě poslední informace. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.